to právě. Dá se to udělat jako i umění. Jak to ty vnímáš? No, já to vnímám, že já nefotím, protože já si teď třeba jo. Aha, ale jako nemám potřebu fotit, protože si prostě radši ty prožitky prožívám jako úplně při plným vědomím. Aha. A kdybych ještě jako musela do toho fotit, tak bych musela vyslet jako na ten foťák, musela bych se nějak vstoupnout, víš, jako ale že... přes ty něco vyfotíš, takže to taky není úplně. Tak. Jo, tak někdy to má fakt jako sílu bez, samozřejmě to je lepší, bez záznamu. Ale člověk si to pak bohužel jako vůbec jako kdyby nepamatuje, no, ale prostě, ale to ten otisk něm už toho, toho zážitku je. No. Mm-hmm. Asi není úplně nutné úplně všechno vědět a všechno si pamatovat. No, tak jasně, no, někomu to, to zarezonuje. Obraz to nevím, no. Já to naštěstí jako toto vnímám jako umění. No, no, víš, no to je super. To posuneš do jiný roviny. No. A ty dáš tomu vlastní život. Jo? To prostě máš dár, no. Takový. Já se to se fotí na ten Facebook. No, no. Je to zajímavý. Tam, jako sám jsem tak jako párkrát prošel okolo a říkám, tady bych nespal. Jo, ona fakt jak nedělí se. Tak je to cítí. Jen tak, víš. Prčit, tak fakt. Jo, říkám, co je to. Hele. Co tam větří. Takový čarodějný komando já teď. To bych si nikdo určitě. Jo, včera všichni pak určitě nevedou. Jednou jsme jednou jako toto zhazovali ze čtyřkolky. Ale zastavil, no, to je musel. Páníček, tak tam jde taky, jo? Zase kdyby mě malé tryška. Ono se pojď dělá si pak z toho budou velký motorky a velký prasárny. Hmm. No, tak jako vždycky. A jaký to tu má sílu, no. To je to, že tady lidi už jako zásobu jako to lidi o té krajiny. Lavička, ohniště, tam to, tohle tady posy kamínky, které tady. Hmm. To mají být tam to, to dole, to má být jakoby socha. Jo, ale tak přibývá to, aby tady přibyl ten kříž. Mm-hmm. To jako nebyl. Já jako ještě na něm, ten už to je Ježíš, ale... Je, no, je to Ježíš. Pá, hodně, hodně zbědovaně. Já nevím, jak tohle může uctívat, jako tam oči. To všechno to. Ale to není šo. Nemáš jenom stát v tomhle. Thank you.